V roce 1980 uchvátila svět zpráva o Terry Foxovi, mladém Kanaďanovi, který se navzdory své chorobě, rakovině, po amputaci nohy vydal napříč Kanadou. Po jeho smrti vznikla jedna z největších sportovně humanitárních akcí a na celém světě se koná na 2000 běhů Terryho Foxe. Od roku 1993 se běh Terryho Foxe koná i u nás. Tratě vedou ulicemi měst a jejich délky jsou přizpůsobeny doslova každému. Navíc ji můžete překonat způsobem, který si zvolíte sami. Chůzí, během či na kole. Terry Fox tehdy svým hrdinským výkonem přiměl tisíce sportovců a organizátorů k obrovské aktivitě v boji proti zákeřné chorobě. I vy můžete přispět v tomto boji, který, jak všichni doufáme, bude pro nás, lidstvo, jednou vítězný.